Takže čau dámy a pánové, já vás vítám na našem herním kanálu Bratři hrají hry, já jsem Scrappy a já vás vítám u pilotního dílu ze hry Mafia 2. Takže dneska si zahrajeme domovinu a dáme si střední obtížnost. Ano. Ano. Chci. Takže a díl bude asi vycházet, že stíneme tak udělat 1-2 mise, ale uvidíme. Uvidíme. To bude vycházet, takže uvádí. Mafia 2. Super. Super. Takže já teďka přestanu na chvilku mluvit a užijte si ukázku. Jmenuji se Vito Scaletta. Narodil jsem se na Sicílii 1925. Ten prcek, to jsem já. Stojím se svýma rodičema a sestrou Franceskou před naším domem. Ve skutečnosti si z vlasti moc nepamatuju. Až na to, že jsme to měli tvrdý. A že se táta jednou rozhodl, že je na čase se odstěhovat. Pryč ze Sicílie. Přes moře. Začít nový život. V Americe. V životě jsem nikdy neviděl nic tak fantastického jako Empire Bay. Byla to krása. Ale taky jsem nikdy neviděl nic hnusnějšího, než byla ta špinavá díra, ve které jsme měli bydlet. Americký sen. Byla to noční můra. Táta začal pracovat v přístavu pro chlápka, co nám pomohl emigrovat. Byla to strašná dřina. A to málo, co vydělal, většinou hned prochlast. Rodiče mě poslali do školy. A tak jsem potkal Joe. Pohodí sebou, nemáme na to celou noc. Časem se z Joea stal můj nejlepší kámoš. Oba jsme byli chudí, rozumná práce se nedala sehnat. To oprdel. A tak jsme začali dělat kšefty. Sad! Policie! Stůj! Vito, tudy! Hoď mi tu tašku! Stůj nebo střelím! Kurva. Fajn, hajsle! Roztáhni nohy a opři se rukama o plot. Promiň, Vito. No, jednou nám jeden kšeft moc nevyšel. V roce 1943. Amerika byla ve válce. A armáda potřebovala na invazi v Sicílii chlapy, co se dokážou domluvit. Bylo mi 18. Tak proč se nevrátit domů? Nechtělo se do lochu. Tak. Kapitola 1. Domovina. Super. Sicílie, červen 1943. Operace Husky. Přidělili mě k 504. vážné Sicílie. 11. července měli náš oddíl zhodit na jižní pobřeží Sicílie, ale teprve nás flak a museli jsme vyskočit hluboko za nepřátelský balíně. A jsme přežili jen 3. Nebejt místních partizánů byl by po nás. A tak když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme si jim pomoct platit.
Se nessuno parla, quest'uomo morirà. Akce už, akce, tak pojďte. Fajn, skeleto! Cíle! Krásně. Skapej. Pěkně to skapával, ještě ty. Ustupuj! Přesunec! Tady! No nelez tam. Chyba, uchu, chyba. Na to říkal. Vezmeme to tady tudy. Dělej, pojď. Sundejte ten kulomet, pak najdeme Pojď vy věc. to. Potřebujeme každýho, kdo udrží bouchač. Tak, jdeme na to. Bacha. Se. Jasně. Šup, a je tam. Papa. Krásně hoří, no jo. V pohodě. Tak, zase. Vybereme pušku, dobrý. Vemte si, co unesete. Další šanci. Chtěl by to jako automatiku. Tady to. Bereme, dobrý. Jo. Tak. To by se mohlo stačit. Krásně. Tak, rychle proběhneme nahoru. Rychle. Já jsem skleteré první. Ani si nestihl hošanku přelit, no tak to je špatné. Ještě někdo? No, tak už ne, no. Takže tady máme čisto, dobrý. Můžeme tady něco sebrat. Jo, tady náboje, dobrý. Už jdu na to. Papa. Tak nic, no. Tak přeběhneme rychle tady. No, tak asi budeme muset tudy. Jdem na to. No, tak jdeme. Pojď sem, pojďte sem, dělej. Jasně. Dobrý den, ještě ty. No, ještě ty, dobrý. Takže taky čisto. Jdeme tudy. A sakra. To si neměl dělat šánku, to ne. Dobrý. Rychle. Tak, kulomet. Jdeme na to. Boom. Dělej. Co si myslíš? Tak. Tady jdou. Dělej. Tak. Tank, sakra. Aha, takže nic. Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto. To možná se nezabilo, nemůžu nás zabít, ne. Aha. Válka skončila. Teď nás zachrání. Caci, un punteco ne se maledò mi cucina. Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti. Dobrý. Don Calò è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete. No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovresti ascoltare i consigli dei ragazzi del posto. Ce la rendiamo? Sapete che potete fidarvi di me. Che ne dite, eh? Don Calò.
hlava Sicília. Tenkrát se vzdala celá vojenská posádka. Proč? Protože mi to řekl. Tak jsme se zdali, no. Tak. Vyplním si zámy, domovina, jo. Kapitola 2. Domov, statský domov. Tak, z války už jsme se vrátili domů, o 2 roky později Empire Bay. No. Domov, statský domov. Tak. Přijíždíme domů. Dobrý. Tak. O 2 roky později jsme nějaký nácek tref. Chvíli jsem si pobyl v nemocnici a pak jsem dostal měsíc dovolenou, abych mohl domů. Vito! Joeyk! Joe! Čau! Hej, Čau! kámo. Jak jsi to viděl? Mám si jít Sladké dalej. sledání. Tak pojď, pojedeme. To patří k mý práci. Je mi jasný, že se těšíš domů, ale nejdřív zajdem na pivo. No jasně. Tu. Tak. Tady to je Empire Bay. Řekni mi pravdu, chybělo ti to. Tady teďka můžeme jenom vlastně pohybovat z myší. Se můžeme rozlížet. No. Kde se kurva vzalo to zastavené časy? Ale je to nejstudenější zima v historii. Podle novin to tak bude ještě pár týdnů. Tak, to se můžeme jenom krásně. Jak je to dlouho, co jsme si spolu vypili? To 2 roky? Skoro 3. Večer, který osečili, pamatuješ? No tak, Vito. Přepínáme kameru. Poslední drink jsme spolu měli hned po pohřbu tvýho tatíka. Pěkně, jo. Moment si. Jsme spolu 5 minut a už mluvíme o mým zatraceným fotelu. Co takhle zmíníte? Tak povídej, brácho, jaký to tam bylo. Furt jsem čet noviny, abych byl v obraze a moc dobře víš, jak nesnáším huštění písmene. Jo, to vím. Nakopali jste Mussolinimu prdel, co? No v podstatě trochu nám pomohl jeden chlápek, Don Cal. No neříkej, Don Cao, o tom jsem slyšel. Fakt? To si vsaď. Znám tady takový chlapy, jako je on. Mafiáni. Když pro ně makáš, seš v pohodě, když je nasedeš, seš mrtvej. Vidím, že jsi neflakal. Jo, a prej si dostal medaili, co? Od starého Petna. He, takže seš pravý válečný hrdina, co? A co pak, volil si pár sicilských štětek a jel si domů? Jo, jasně. Jo, stará vlast. Tady můžeš vojet všechno, co má díru a dejkáš. Vlečně, co má díru. A taky na starý dobrý Už jedině to se kašlo. a na to, že seš doma. Super. No tak. Salut. A salut, četar. Tak cože seš zpátky, pustili tě dřív za dobrý chování? Ale před časem jsem chytil kůlku, nějakou dobu mě drželi v nemocnici, teď mám dovolenou. Počkej, to se ještě budeš vracet? A co si smyslel, válka neskončila? Ty se ale nechceš vracet, že jo? Jasně, že ne, co mám dělat? Počkej chviličku, hned jsem zpátky. Co pak Joeyk vymyslí? Hej, Giuseppe, tady je Joe. Pamatuješ na minulý týden? Víš co, ten chlap se jmenuje Vito Scaletta. Díky, Giuseppe. Fajn, tak se měj. Tak hele, vypadá to, že tvoje zranění je mnohem vážnější, než to vypadalo. A doktoři teď říkají, že už nejsi schopný bojovat. Cože? Hej, počkej, to si... Jak jsem říkal, znám nějaký lidi. Zítra dostaneš oficiální papíry. Když jde o ty správný razítka a podpisy, je to vždycky jen otázka peněz. Děláš si srandu? Není to riskantní? Fakt nerad bych kvůli tomu skončil blok. A kde vezmu krok? Já se o to postarám. Ber to jako dárek na uvítanou. A neboj se, ty papíry budou čistý. Můžeš mi věřit. No, díky. Nemáš zač, no tak vole, teď seš pro mě jak brácha. A teď můžeš začít vymýšlet, co budeš dělat dál. Jasně. Ale nejdřív musím domů. Jasně, chceš svíst? Ne, díky. Chci se trochu projít, podívat se, jak se to tady změnilo. V pohodě. Pozdravuj ode mě ségru. A stav se zítra za mnou, musíme si promluvit.
Nemůžu uvěřit, že jsi mi dostal z armády. Dík. Žádný problém. Uvidíme se zítra. Jedeme domů. Jedeme domů. Díky, drobný svědec. Minus $2. Kody máme 27,75. Podé radaro. Dobře. Krásně zasněžené. Tak, tady na radaru na označujka máme jít. Dobrá. Byt. Jdi do bytu své matky. Dobrá, můžeme. Tak, rychle, pospěš. Ať už jsme doma. Dělej. Hou, něco se rozbilo. Tak, otevřít dveře. Dobrá, jdi nahoru k mamině bytu. Dobře. Tak tady, šup. Amža. Jsem doma. Vito, můj chlapče. Můj chlapec je doma. Už jsem se bála, že tě... Mio bambino. Františka i já. Na tebe i tak Hej, Segro, jak se dlouho čekáme. Si. Musíš mít hlad, Vito. Františka ti udělá moc dobrou večeři. Zupa di polo. Bude ti chutnat. No. Segra. Wow, to vypadá dobře, Franky. Je škoda, že se toho nedožil tvůj tatínek. Byl by na tebe pyšný, Vito. Jo, jasně. Vito, nech toho. Promiň, mami, promiň. Pane náš, požehnej nám i tomuto pokrmu, který si nám daroval. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen. Tak. Po večeři jsme. Dobrá. Měl by ses vyspat. Tvůj pokoj je pořád stejný, jak si ho nechal. Tak to je hlavní. Tak jdeme se vyhájat. A no, a spát. Uvidíme se ráno. Dalšího dne. Tohle nebude fungovat, budu si muset najít vlastní partii. A co pak? Tak, to si oblečíme školní oblečení, obleka brýle, smoking. Já vezmu smokač a modrý. Tak, dobrý. Jdeme. Tak, Takže se musíš brzy vrátit? Vlastně to vypadá, že už zůstanu. Joey se o to postará. Jo. Ty chceš mít zase problémy se zákonem. Mami, byla bys radši, kdybych se nechal zastřelit. Přesně. Joey mi nejspíš zachránil život. Slib mi, že se s tím žilem už do ničeho nezapleteš. Víš, tvůj táta pracoval v docích pro pána jménem Papalardo. Je z odboru. Mohl by za ním zajít. Pracovat stejně tvrdě jako tvůj táta. Promluv si s ním. Slib mi, že se za ním stavíš ještě dnes. Tak jo, mami, dobře, slibuju. Grazie, Dio.